Ahoj Frick, zdraví vás Defy u Quickplay na hru The Sims 2. Bude to takový vzpomínkový Quickplay, ani nevím, kolik to bude mít částí, ale řekla jsem si, že to chci zkusit a já nevím, jak se mi bude hrát a budeme hrát v šafránový zátoce. A jdeme na to. Vytvoříme si asi dvě siminky, na kluky jsem moc downloadu nesehnala, je strašně těžký sehnat nějaký downloady do The Sims 2, jakože fakt. Fakt těžký. Takže si dáme vytvořit rodinu, asi si vytvoříme i nějaký mazlíčky a jas! Až uvidíte ty simíky, tak se z toho zbláznit. A tady už máme první siminku. Nejde s ní otáčet, takže zatím jakoby nemůžu dělat vůbec nic. Spadla mi lahev. Jdu se podívat na nějaký jména. Aby jsme měli nějaký pěkný, tak třeba dáme... vůbec jsem na to nepřemýšlela... Bobby. tak třeba Katalína. Katalína. A dáme jí nějaký náš skin. Skiny jsem si stahovala, takže nějaký tady jako máme, tohle stane docela ucházející. Hlava, nic, vlasy. Vlasy určitě všechno změní, takže to je úplně super. Máme tady nějaký stažený, takže já nevím, jaký dáme. Tlasty jsou s brejlema. Já bych jí dala nějaký takovýhle kratší, vypadá to spíš, že jsou nazrzlý, ale necháme jí to. Tak, dáme tady tlostu základní, jakože já tam vůbec nevidím. Tak, trošičku nějak si s ní pohrajeme. Tak, teď tady tlosto. Nevypadá zas tak zle, dáme jí menší ouška. Čelo, to asi jako by mu nějak moc, i když budeme řešit, protože to jsou... to je obočí. Tak. Do obloučku víc. Tak. Paráda. Čelo má zakrytý, takže to je v pohodě. Pomoc! Dáme jí takhle očička. Je to strašně citlivý ta myš. Wow, vypadá jak mimozemšťanka malinko. Zapadlý je má docela dost. A dáme jí barvu asi hnědou nebo zelenou. Dáme jí zelenou. Oni existují různý čočky, na to jsem nemyslela, takže na to prdíme. Nosík, ten se mi zdá dobrý, ten ji asi nechám. Arty trošičku změníme, i když já na ně teda vůbec nevidím. Tak dáme jí arty takhle blíž, trošku, aby se usmívala. Trošku ji snížíme. Tak, hezky se nám vyrýsovala, myslím si, že vypadá fajně. Tak, ještě se podíváme takhle. Vůbec to nevypadá zle, čekala jsem to horší. Tak, paráda, máme, jak se jmenuješ? Katalína. A já bych jí dala jméno spíš Valerie. Tak, to jsme byli asi trojky, teď si dáme čtyřku, nějakým způsobem ji namalujem. Stahla jsem si nějaký líčení, to je úplně crazy. Tak jí dáme nějaký standardní. Jo, tohle to docela jde. Hrtinku ji asi dávat nebudu. Tak, obočí, nechám tady tohle, taky tam jsou určitě na stažení. A teď konc, já mám stahlý nějaký komplietky. Se podívám spíš do toho zrcadla, jak to vypadá, protože to nevidím vůbec. Wow. Jo, já si myslím, že ji nechám tady tohle. Pak, co máme jako... oblečení společenský. Tak, jaký šaty dáme? Ty černý, ty se mi líběj. Na spaní nic staženýho nějak nemám, takže tam dáme něco...
co mi padne do voka, třeba tohle. Ne, to nebylo na spaní, to bylo spodní prádlo. Fajné, takže na spaní máme tady tohle. To fuck, taky špinavý. to ne, to se mi nelíbí. To se mi taky nelíbí, dáme jí třeba tohle, jas. Tak. Teď tady máme plavky a zimní oblečky. Tohle je na zimní oblečení? Ne, to je sportovní. Sportovní. Tohle vypadá jenom jako nějaký meš. A dáme jí něco. Nevím, jestli zrovna sukně na sport je dobrá. Můžu ji posouvat už konečně? Můžu. Dáme jí. Tady tohle třeba a zimní stažený nemám určitě, jakoby se dají stahnout, ale já si myslím, že tady jsou docela fajný. Tak, jako šestka dáme jí třeba, necháme jí berana. Já jsem hledala nějaký cheat, kdybych tady tlasty mohla dát všechny naplno, ale nemůžu prostě nic najít. Tak kdyby někdo věděl, jak tady tohle si mám dát plný, to je jediný, co bych jakoby chtěla načítovat, tak mi dejte vědět, jak to mám udělat. A bude mít aspiraci třeba po bohatství. Preference, co mě vzrušuje. Tak, fyzická kondice a hnědý vlasy třeba a co jí odpuzuje, tak to bude zápach. Takže tebe bychom měli hotovou. A dáme druhou holku. Ta se bude jmenovat... Třeba... Mona. Mona. Tak... Ta vypadá teda. A určitě by měla být černovlasá, si myslím, dáme jí třeba takhle trošičku tmavší. A hlava zase nic, wow, ona má ten krásný skin, jakože se celá blejská. Tak podíváme se, jo, ona by mohla mít dlouhý vlasy, takže bych jí nechala tady tohle. Tak, teďkon zase dáme tady od píky takovýhle tlas, ten styl té hlavy se mi docela, jakož podíváme na ten jiný. To už jsou takový oblůdky. Aha, tak to ne. A bude mít trošičku jaký baculatý. A ty... A mě by nevypadaly moc stejně. A tak, i ty modrý oči se mi na ní líběj. Asi změníme trošičku ten nosánek. Obočí. Bude mít takový huňatější. Malinko. Víc nahoře. A ty druhá tam něco tam povídala. Tak. Trošku. Očka. Ty velký mě fascinují prostě. Roztáhnem. Jaký jí dáme oči? Já bych nechala ty modrý. Tak. Dáme trošičku od sebe, asi ne, na to prdíme. Škoda, že nejsem nějaký 3D řasy. Myslím si, že... Easy. Myslím si, že 3D řasy by mohly být docela fajné. Zkusím nějaký zjistit do příště. Ty budeš mít takový knoflíček. Tak, další nosánek, trošičku prši. Tak. Jas. Už vypadá trošičku jinak než její kamarádka a ty plný rty bych jí takhle asi nechala, takže OK. A co se týče bradičky, tak ji uděláme takovou uší. A tak. A tohle jí trošičku dáme sem. Ono a fakt, ta brada je divná. Seriously guys. Dobrý, myslím si, že cajk, takže ji trošku namalujem, takhle vypadá.
A zase jí dáme tady tlosto zdravíčko, protože si myslím, že to je nejlepší. A tlosty stažený řasy. Klidně tohle a rty ji nechám takový, jaký jsou. Takže se podíváme zase, co tady máme. O, za ty stažený. A tlosto jsme dali tam. Tlosto by mohlo být na zimu. Why not? Tlosto máme, to má tamta. Oh, tohle je hodně crazy. Tohle je taky masakr. A doufám, že tady mám ještě něco. Tlosto jsou meše. Co má za boty? Nějaký pantofle. A tady už nic nemáme. Já si myslím, že ji nechám asi tady tohle. Nic moc jsem nestahovala, jakože jsem si všechno jsem si stahla a pak najednou jsem zjistila, že k tomu nemám meš. Tak já jsem zapomněla, že jsou prostě potřeba meše. Takže jsem to musela stahovat všechno znova. A zase jí něco tady naklikáme. Klidně tyhle ty modrý, jakože jí to sluší. A jako modrou. A na zimu jí dáme třeba tohle červený, jo, to se jí bude hodit. Tak, ona bude, uděláme se nalovat, ten není moc upravený. Tak, já jí takhle dám tady tohle. Lína aktivní preference, bude mít aspiraci a touha po požitcích, whatever. A co jí bude jí vzrušovat parfém. A vampirismus ne. Šperky taky asi ne na klucích. Skvěle vaří. A co se jí nebude líbit, je tloušťka. Takže Mona je hotová. Takže holky máme hotový, každá vypadá. A jinak jsou strašně divný sandály. A celkově tlosta má taky strašně divný boty. A jdeme se podívat, teda jakýho psíka bychom si mohli postavit. Teda vytvořit. Dáme mu jméno Kaš. Jo, to je jakože, aha. Tak, dáme mu jméno třeba Dusty. A bude to kluk, ať máme nějakýho kluka dospělýho a asi dáme malinkýho psa. Rasa. Já tam na ně nevidím. Haló. Jo, docela vidím. Vypadají pěkně, jakože jsem se bála, že budou bostonský teriér, ten je rozkošný. Že budou vypadat hůř. A myslím si, že bychom měli mít ještě čivava dlouhosrstá. Myslím si, že bychom měli mít ještě kočičku. Budlík, šiperka, what the fuck is, ježiš, ten je rozkošnej, pudlo knírač, já si myslím, že si dáme tu šiperku. Ne, já chci toho černýho, jak tam vrátit zpátky. Tak, nebudeme ho nějak vybarvovat, protože na něj stejně nevidím, ono jak já mám jakoby jiný rozlišení, tak to jde strašně špatně. Nic na něm měnit nebudeme, v obojek mu dávat nebudeme, jak se tomu říká, zařízlo by mu to tu srst, tak bude geniální, bude tak napůl línej, ježiš, to vypadá jak nějaký vlk, bude přátelský a bude k střední a bude tady takhle mít to střední, takže to je Dusty, ježiš, podívejte se na to malý píďo. To je Dusty a dáme si čičinu. A bude se jmenovat třeba Kristý. Bude to holka. A co je tohle? Co je tohle? Jo, to asi nic. Tak, rasy. Vypadá tak trošku vypelichaně. Birma. Wow, to je krásná. Já miluju kočky. Oh lord. Tříbarevné kaliko. Egyptská.
orientální havana, ta je taky moc krásná, jakože jsou fakt hezky vytvořený ty zvířátka. Wildlass, ta je zajímavá, vypadá trošku jak siamka. Perská, wow, asi chci. Ragdoll, já strašně chci tady tuhle tu rasu a kočky. A oni se dají sehnat ale třeba za 5500. A takže já si myslím, že to máme úplně jasný, že chci tady tuhle. A zase jde, no to nebudem dávat, ježiš, to je úplně nádherná, takže bude geniální. Bude takto, bude přátelská, bude bojácná a bude vybíravá, bude to taková lady, Lady Christy. Tak, to by byla naše rodinka, holky budou jenom spolubydlící a that's it, takže máme je vytvořený. A teď se půjdeme nastěhovat někam do tady z těch domečků. Tady jsou takové ty řadovky a budeme tam mít sousedy a yes. Tak, já si myslím, že bychom se mohli odstěhovat třeba sem. Zkusíme to. Přivezl nás taxík a jsme tady. Hele, nejdřív se mrkneme na to, jestli se nám to tady vůbec bude líbit. Já se ještě musím podívat, máme 26 tisíc, jak já to mám, 12-hodinový, automatické přihlášení, scrollování okraju, nevím, sousedi, na které lze klepnout, sněhový, absolutně nevím, what the heck, každopádně myš se mi zdá, že je taková línější. Mrkneme se na ty domky. Já než zase asi zjistím, jak se všechno dělá, tak to bude pomaličký. Tak, tady máme jeden. Tady máme další. Tady se sem dá jít do téhle místnosti. Trošku menší kuchyň, než je tohleta. Takže tady je jeden pokoj. Já se furt hledám jakoby tady tu lištu. A tady máme další dva pokoje a jednu koupelnu, což by nám asi stačilo. Ještě se podíváme teda do tady těhle z těch. Tady je koupelna dole. Tady asi koupelna... Jo, tady je taky koupelna dole. Tak, tady to vypadá dobře. Tady je to takhle zvlášť, což se mi možná líbí trošku víc, ale zase tady není koupelna. A tady je koupelna nahoře a jsou tady tři pokoje. Myslím si, že to je pro nás až jakoby too much. Co já si vyberu? Tady je zase malý prostor na obejvák. Jsem taková zhejčkana. Já si myslím, že si vybereme tady tenhle. 2605 za týden. A tak jdeme na to. Jsme si jistí, že to chceme pronajmout. Děkujeme, že jste si pronajali tento byt. Byl vám naúčtován nájem za první týden. Nájem nebude splatné, vždy v pondělí dostanete se do nějaký potíže, můžete mi kdykoliv zavolat. Tak to jsem ráda. Máme tady nějakýho chlapce, Jarda Kopáček. On se nám mazlí z naší Kristý. Hele, nechý. Tak, jdeme zařídit malinko byt. A máme jaro, myslím. Tak, dáme si sem jídelní stolek. To není jídelní stůl, tady mám nějaký jídelní stůl. Fuj, ten je škaredej. Dáme sem tenhle, myslím si, že to vlastně jsem docela používala často. A nějaký židličky. Jste příšerný. Ty proč jsou takhle daleko? Oni se pak asi vcucnou. Stačí nám dvě určitě. Dáme si sem nějaký sedačky. Fuj, to je taky škaredá. Seriously, guys. Hele, tohle je docela pěkná. Tak, tu sem dáme. Nevím, kolik teda stála. A elektronika, nějakou televizi, dáme sem si tady tlostu za... Ježiš, já si na to tak pamatuju, to je hustý prostě. A dáme si sem nějakou květinu. Tlosta je maličká.
Dáme si sem třeba tady tudle. A... Co bychom si sem tak ještě dali? Toto je nějaký obrázek, to už jsou takový pičičmundy, co prostě... Jakože ze začátku asi vůbec nepotřebujeme. Nějakou bychom potřebovali knihovnu, to bychom si sem mohli takhle dát. A někdo by mohl kreslit, protože tady jsou strašně hezký kresby, co si pamatuju. Tam to dáme. Dáme to některý do pokoje. A tady jsou úplně boží ty šatníky, I love it. Tak dáme jí to tady třeba sem. Já úplně vždycky koukám, kde mám kapátko a ono nic. A tak. Ani nevím, jestli tady jde. Co to jsou? Železniční model, dílna na výrobu bezpečných robotů. Vysoký keramický kruh od řízných řemeslníků, pracovní stůl na aranžování květin, vrak snů. Můžeme mít auto, ale asi tady ne. Tady nemáme kde parkovat s ním. A teď někdy bychom si asi našli dům. Tak, teď půjdeme teda, jsem chtěla ještě něco koupit. Jo, lampu. Lampu. Tak, třeba tuhle. Vůbec se to sem takhle k sobě nehodí, ale to je jedno. Tak, dáme jednu postel a pak musíme něco pro mazlíčky. Postele. Je to strašně pidě, já se v tom jakoby nevyznám. Tyjo, ta postel je strašně obří. Tak ji dáme třeba takhle sem. Tohle dáme sem. A sem dáme úplně tu stejnou. Tak. I když já se je budu plíst, tak sem dáme nějakou jinou, třeba tuhle. A nějaký noční stolek. Tobě dáme tenhle. Tobě dáme nějaký tmavší. Tenhle. A lampuše. Ne. Wow. Ta je hustá. A to vydáme zelenou. Jak se to prostě vůbec nic nehodí. A ještě teda pro zvířátka něco. Tak, ty máme tady. Jdeme dolů. Tak. Někde jim tady dáme mističku. Nevím, jestli bude stačit jedna. Tak, zkusíme jim dát zatím jakoby jednu. A uvidíme, jak se o to poperou. Se musíme dát někde bedínku a tady máme nějaký místo na ležení. Kočkovadlo, škrabadlo. Tak, já si myslím, že asi máme to základní vybavení jakože hotový. Takže dáme play. Jdeme hrát. Tak, ty potřebuješ čůrat. Jak se jmenuješ? Mona. Mona potřebuje čůrat. Nebav se s ním, běž čůrat. Ty se jmenuješ Valerie. Ty potřebuješ taky čůrat. Tak, musíme naplnit mističku. Co jsi dělá? Ty důro. Chceš použít záchod. Zdá se, že by ty ve skvělém stavu, není zde nic, co bych musel udělat. Vrátím se zítra. Ani nemusíš. To čurá takovou dobu? A mám mozaiky. Hele, půjdu něco připravit. Podávat k snídani cornflaky. Oni se zřídí sami. Docela mě to štve. Já nevím, jak to mám svobodná vůle. Tak. A co je? Někdo nás zvoní. Dusty už papá. Ježišmarja, on hýbá tou mističkou. A kde seš ty? Mono. Jinu na nás zvoní, jaký fešák. Fojno, tak to není fešák.
slovo. Tak, vezmeme Kristýna Procházku. S pohem. Wow, to je ale grafika. What the fuck is this? Jakože to ne. Vynadat za ničení nábytku. Vynadej mu. A nemáme koš. To se nesmí. Fuje to. Tomu jako vynadává. To je vynadávat. To ne. Jakože nevím, jestli... Hej, tady máme jako... Jo, ona dala... I... Ona vzala kočku na procházku? Teď mi to úplně jako dochází. Potřebuju, aby ty si šla rychle sem. Máme tady nějaký dárek! Oh, a máme tady noviny, ty jsem se odhlásit, protože to je fakt jako šialené. V krabici od Roda Humble byl zabalený nový počítač! Jas, máme počítač, tak ten si dáme někde tady do pokoje. Třeba sem. Strašně divně se to Freaks ovládá, ale já to zvládnu. Taky jsem se toho nahrála jako strašně moc, ale už si to vůbec jako vy nepamatuju. Zase sem dám nějaký tmavší, myslím, že to vlastně se tam sem bude docela hodit. A je tady strašně málo věcí, mi přijde, takže fakt jako hrozně málo věcí. Tak. A teď bychom tady měli mít někde... A kde máme ten... kde máme ten počítač? Uf. Kde najdu ten počítač? Asi... Mám problém, protože já nevím, kde... Oni mají inventář nebo nemají inventář? Jo, oni mají inventář. Tak, počítač dáme se. Takže to bylo, jakoby oni nemají rodinný inventář. Kde jsi? Proč se mi to nepřepne na ní? Ten počítač se nám šiknul, teď se podíváme po práci. Večerník SimCity. V kariéře zpravodajská služba je volné místo na pozici Očko. Tak zkusíme hledat znovu. Architektura... míchačka betonu. Fakt ne. Pohostinství, umývačka nádobí. Takže to se mi nezdá. Ještě se teda podíváme nahoru na počítač. Najít si bydlení. Napsat román. Hrát. Objednat bydlení. Najít si práce. Tak. A ty bys si mohla... Máš telefon? Máš hlad. Pojď si vzít ty cornflaky. Tě tady připravila. Zpravodajská služba nechcem, architektura nechcem, pohostinství nechcem, policie nechcem, politika nechcem. Takže žádná práce už nejde, já nebudu chtít vůbec nic, já nebudu chtít pracovat. Dala jsem uklidit? Jo. Dobrý, tak to pak uklidíš, doplníme misku, asi budou potřeba dvě. Jak vyčistit? Já to potřebuji doplnit. Hej, ne! Takhle uklidit! Fuck, damn it, já jsem chtěla, abys to dala do toho. My můžeme grilovat, skvělý. Já si to musím na chvíli pauznout, protože jsem z toho úplně vyšinuta. Podávat k obědu, instantní jídlo, sandviče s lunchmeatem. Hele. Oh, this is so cute, ona nedělá, co jí řeknu, podávat sandviče s lunchmeatem. Tak, ty máš taky hlad. That's great. Co jde? Počkat, já potřebuju ten telefon. Ona je v depce. Pro životní prostředí. No jo, tak to nemáme žádnou kitku. By ses nezbláznila. Mobil? Ne, tady se musí asi koupit zvlášť. To ještě nebyly mobily přeci. Telefon! Musíme koupit telefon! Tak, máme telefon. Tak, pojď sem. Zavolat službu.
A my chceme, aby nám nenosil ty blbý noviny. Umístit inzeráhle nám spolubydlícího. Reality, koupit obecní pozemek, koupit prázdninový dům, evidence domácích zvířat, zaregistrovat plemenu. Dovolená, můžeme jít na dovolenou. A zatím asi jakoby nic nepotřebuje. Já děkuju, že jsi mi udělala sandwich, už mám fakt strašný hlad. A my můžeme zavat kýdlo, odložit zbytky do ledničky. Ha, je to tady. Vlastně dva si hrajou a ta kočka je větší než ten pes. Dusty chudinka prostě. Ok. Holky si povídaj. Je super. Že zítra se zase budeme pokoušet, aby jsme si našli nějakou práci. Ty to z toho uklidíš, půjdeš se osprchovat. A ty... Kdo? Who did that? Vyhuboval, nevím, že... Nevím, kdo se počúral. Proč bych mu měla hubovat za to, že odpočívá tady? Tak to vytřem, já nevím, kdo to udělal. Zdravím vás, drahoušku. Slyšela jsem, že v tomto městě jsou simici, kteří hledají dokonalý protějšek a přišla jsem pomoci. Díky svým jasnovědeckým schopnostem dokážu každému najít ideálního partnera či partnerku. Prodávám také zvláštní lektvar, který zvýší přitažlivost toho, kdo jej užije. To asi nebudeme potřebovat. Přijde, že ta televize hrozně křičí. Čekajte, já to zkusím. Zvukové efekty a tohle zkusím malinko snížit, protože mi to fakt... Běžte pryč, Rebeko, my vás tady nechcem. Pohodlí, hele, ty by si mohla se přidat. Co je? Co je ti, Valerie? Hygiena. Co dělá? Ježiš, on měla někdo vedle bordel. Aha. Můžeme jim mít nějak vynadat? Stěžovat si na hluk. Vedle nás byl nějaký Kristián. Hele, jako... Děláte tady docela bordel. Jakože fakt nedokážeme slyšet ani vlastní televizi. Idioté. Tak. Tady ta Rebeka je úplně crazy as fuck. Jídlo tady ještě mazlíčkové mají, ale dám. Naplníme městičku. Ty půjdeš čůrat. Prosím vás, běžte s tou koulí někam! Máš taky potřebu WC. Tak. Vícem. Třeba WC. Ale tady jako budou spát civíci a ne jako vy. Ne jako vy! Oh, nejsou žádné interakce. Vynadat za požívání smíkovské postele. Vynadat za požívání smíkovské postele. V žádném případě. Magor! Magor! Ty, ona se tady strašně divně brouká, jako to ta. Fajné, jdeme spát. Spát pyžamo. Great, a já to střihnu, kdy se holky probudějí. 6 ráno, ženský vstávaj. A nejdřív se pokusíme něco udělat s Monou. A ta se půjde vyčurkat a půjde si dolů vzít nesnědené jídlo. Pravděpodobně to bude Mono. A ty ma... Co tady děláte? Co je to? To se nesmí. Jo. Proč to nedá zpátky do té ledničky? Seriously, guys? Seriously? Vzít talíř a odložit zbytky do ledničky. Já bych možná... Ještě tady jsem... Ježiš, toto nepotřebuju.
dala jednu tu mističku. A navíc šapej, kokou, lapina, bude se rychle vysprchovat a podíváme se na nový vyrobit vlaštěvku. Hejci bojí nejcí práci. Jakože peníze nepotřebujeme, ale ani nevím, co bychom se jako drahýho koupili. Absolutně netuším. Hele, tak to je dojedený, tak sebe vezmeme asi na procházku. Zábava, babička, jo, to si myslím, že by mohlo být dobrý. Kam to nese? A my máme ještě ty staré noviny nahoře, takže ti dáme do sběru. Proč jim nejde ven? Kde je? Kam šel? What the fuck? Jardo kopáčku, my tě tady nechcem. Ale máme nějakou poštu. Šli teda na tu procházku? Ne, nešli. Co to je? Počkat, kopat poklad. Jas. Co máš? Zase dělají bordel vedle. Skvělý. Kam to nese? To je jako co? 121 k zaplacení. Skvělý. Účty prostě. Mona našla kámen, který byl vložen do inventáře. Něco jsme za něj dostali. Tak. Nejde to zahrabat naspátek? Ne. Nepotřebuji vzít toho psa ven a nevím, jak ho mám zavolat. Co máme? Máme podzim? Máme podzim, jo. To strašně nějak letí přes chvilku. Bylo jaro, mám takový pocit. Hele, ty mrcho jedna! Vezmeme kočku. Na procházku. Já už jdou. Fajné, ty si s někým povídáš. Wow! S Jardou kopáčkem si tady chatuje. A ok. Já si myslím, že tady tu část tady ukončíme. Doufám, že se vám to líbilo. Teda jestli jo, tak mi dejte palce nahoru. Jestli chcete pokračování, tak takových 1000 lajků. A yes. Mějte se úžasně, skvěle krásně, hrajte si Míky a příště se. Ahoj Freaks, ahoj, ahoj, ahoj!